Na 700 protiimigračních násilníků zaútočilo v Rotherhamu na severu Anglie na hotel Holiday Inn. V něm jsou ubytováni žadatelé o azyl. Nakonec rozbili několik oken, poškodili vchod a založili požár. A podobný scénář i v Tamortu. I tam budovu obklopili demonstranti, rozbíjeli okna, házeli předměty a i tamní hotel nakonec hořel. Větším násilnostem zabránili policejní oddíly. Celkově ale při střetech s výdržníky utrpělo zranění nejméně 10 policistů, včetně jednoho, který po zranění hlavy skončil v bezvědomí. Konání násilníků ostře odsoudil britský premiér Keir Starmer. Ti, kteří se podíleli na tomto násilí, budou čelit plné síle zákona. Policie bude zatýkat. Jednotlivci skončí ve vyšetřovací vazbě. Budou následovat obvinění a odsouzení. Do ulic britských měst vyšly skupiny, které vystupují proti přistěhovalství a islámu. Emoce splanuly po útoku na taneční kroužek, který nepřežili 3 děti. Policie sice oficiálně informovala, že zadržela podezřelého 17-letého muže z křesťanské rodiny narozeného ve velšském Cardiffu rwandským rodičům, který s islámem nemá nic společného. Na internetu se ale dál šíří dezinformace, že zabíjel cizinec, islámista. Násilí a neklid nemají místo v britských ulicích. Policii jsme jasně řekli, že má naši plnou podporu, aby proti pachatelům zasáhla co nejdůrazněji. Nová libristická vláda obvinuje z podněcování nepokojů krajní pravici, která podle ní ve skutečnosti nechce protestovat, ale jen vyvolat v zemi zmatek. Tohle je násilí, nikoli protest. A je jedno, jaká je motivace. Drtivá většina lidí v této zemi chce mít svou ulici v bezpečí a to je to, co jsem rozhodnutý splnit. Násilné střety a podpalování automobilů i obchodů trvá už skoro týden. Podle britských úřadů jde o jedny z nejmohutnějších nepokojů v zemi za poslední více než dekádu.